takřka hodinový seminář, ale ten začneme dneska netradičně ve dvou bodech. Ten první bod vám zavadím, protože mezi nás přišli dva Češi, kteří na severním pólu opravdu byli. Jeden z nich byl vůbec prvním Čechem, který došel posmích na severní pól. Já vám je představím. Jsou to Miroslav Jakeš a Petr Horký. No, já bych se zeptal, ty boty, to jsou polární takový běžecký boty? Ano. V tom jste tam byli? Ano, v tom jsme byli, tak se tam chodí, no. Aha. Nerad já tady zoubal, ale... My to klidně uděláme vlastně to, že tam v tom razumí se jsme. Ne, ale udělejte to o přestávce, že jste ten zájem, tak o přestávce si může prohlídnout ty boty, protože on má několik vložek a tak. Ale já bych se vás chtěl zeptat, nebáli jste se tam třeba medvědů? No, na to jsme připraveni. No, bojíme se samozřejmě, ale máme na to prostředky. Jeden mám tady, ten spray na toho medvěda, rakety a v poslední fáze je revolver. Který spin vedle hlavy ho mám spimo. Ale jinak medvěd se nesmí zabít? Je chráněný, je chráněný celosvětově a akorát s tím mám si pro to můžu střílet pro vlastní potřebu, že se to šel uvětší. A co je tam, jestli můžu je v tom, že on se musí používat na medvěda po větru. Pane Míšo, které roce byste dobil po? Tak poprvé jsem tam byl, vlastně myslím, 10. května roku 1993 s mezinárodní výpravou. A to už jsem měl, jste měl tohle vybavit? Ano, bylo to sprejště, ne? Ale měl jsem tady tu GPS-ku, byla to jedna z vlastně z prvních GPS-ek tady v České republice, už je teda pěkně ten voda pošoupaný na to. A byla tam už mnohokrát a dalo se říct, že už ji nemůžu používat, protože jsem ji rozvolnil, tak mám chlánový. Dobře, ale když vám ta GPS-ka pomůže určit, že jste opravdu na tom místě, kde se zemská osa protíná povrch planety, jak to tam s jistotou jste? Ta právě, že člověk si to musí, každý si to tam musí najít. Když tam přijdete dvě minuty po nás, tak vlastně každý si ten pol musí najít, protože ten let driftuje. To je výjimné. Já ještě mám těch 90, když se takhle tukne, zapíchne třeba vlajku a tu vteřinu jako na polu. Když třeba spíte tam na tom polu, tak ráno jste o kolik kilometrů? Můžeme být bokem, můžeme být o 15 kilometrů, podle toho, jak je silný tam drift. S Petrem jsem měl jeden z nejrychlejších driftů, kdy jsme měli asi od polu nás to odnášel asi přes 2 km za hodinu. To ještě nebylo vektorově, to bylo ještě větší. A je pravda, že tato kytara byla s vámi? No, tak byla a vlastně snad je to první kytara na světě, která tam někdy šla v té výpravě, protože jak samozřejmě místo toho lidi se vezmou sušenky, teda jídlo, zbytečnost, jako jo, při těch externích expedicích, ale prostě já jsem se inspiroval u vás. Co to máte za nás tady? Já nevím, jako je to budou vidět všichni. My když jsme tam už došli, tam byli se čas, tak jsme na poslední živé operace. Hrdině dosahují severního pólu. Tady společná volba místa pro definitivní uložení výš
kočička s hlou dobytí severního polouče Karolnice. Tady je slavnostní zakopávání hry dobytí severního polouče Karolnice, důkaz fotografie ve sněhu. Tady Miroslav Jakeš upozorňuje Petra Horkého na blížícího se hladového ledního medvěda. Tady hrdiní polárnici. Hrdiní polárníci se neohroženě vrhají do boje s lítou šelmou, aby uchránili cenný nosič s záznamem divadelní hry. A jak přečtete asi sami, tak další obrazy už jsou účelové. Vy jste slíbil, než jste vyrazil na polo, že se pokusíte najít tam nějaké stopy po Čechovi, Němcovi. Našel jste něco na dost? Našel. Ono to nebylo úplně snadné, ale protože vlastně jako spousta lidí, co tam Čechá, ale jen zdorazil. Ale tam se nám vycházet z toho, že prostě některá výbava, kterou uměl jsme železnou, takže úplně sformulovala, zoučila se. A mně se stalo, že jsem našel jako ještě aby se ten kompas, když se otevřel, tak měl jako sluneční hodiny velmi často v té době, kdy tam vlázel Čech a Němec, a to byl jako provázek, který s tím stínem určoval kolik těch hodin. A ten kompas byl železný, takže pochopitelně to jsme našli nic. Ale... ale i k tomuhle opravdu zásadně.